Takže čus, takže vítám vás u Moťašu, dneska to bude zase z Mortal Kombat 5, ale multiplay, protože nevím to, protože zdáme zase multiplay, jako nevím, jestli vlastně to dělám i let's play, to nevím, jestli ho opravdu jako budu dělat, to dělám, protože opravdu to je prostě hodně, co mě vadí na té hře, jsou ty prostě ty energie, že to prostě to ani nejde, prostě, že to děláte, prostě udělám ani ne 5 minutovku, když třeba zemřu, prostě, tak já asi nebudu dělat let's play z tohoto, takže spíš jenom takové gameplay na multiplay. Ano, jenom budu dělat multiplay, protože opravdu to nemá cenu. Té mise si třeba jenom projdu já a prostě, omlouvám se, ale prostě, to je prostě blbé, no. Co je tohle, můžu si to vylepšit, tam a barva, tak lepšíme si, proč ne. Tohle můžeme si dát lepší. Není to lepší tohle? Dáme si tohle, ne, to je lepší. No. A fuk, tak to nechci. Počkat. Takže my můžeme mít otevřenou tuto zbraň. To je tahle. Tady mám menší to. Tady mám zase menší damage, tahleta. Takže když si nechám zatím tuhletu. Dobře. Dáme ten multiplay teda, půjdeme do toho multiplay, dáme team for free. Jo, nebo půjdeme do, dáme team for free. No to vždycky berete energii, co se mi opravdu takovou téhle hry nelíbí, takže bohužel nebudu dělat z tohoto let's play, bohužel jako rozhodl jsem se tak. Bohužel jako. Ještě jsem jedno video udělal tu 5 minutovku, co jsem to, tak to tam dám. A já už jinak nebudu točit, protože to nemá cenu, jako. Jenom gameplay natočím pár a potom to prostě jako z trojky jako chci udělat, protože trojka prostě trojka, no. Tam když to nesplním, tak prostě půjdu od checkpointu, pohoda. Nemusím jít na začátku od checkpointu a nevezme mi to žádné blbé energie. A takže je opravdu. Tak, já už bych chtěl už hrát, jako. Jako já jsem zkoušel hrát, ale opravdu jako nejvíce mi dařilo s tím Coltem, jako nechápu proč, ale ten Colt je asi silnější, já jsem si tam ještě dokonce jsem měl, mohl jsem si upgradeovat, že jsem si tam na ten Colt tlumič, vidíte, tlumič plus zaměřovač, takže jsem si to mohl upgradeovat, ale prostě mohl jsem si tak, prosím, proč ne, že jo. Mě to zrovna připojil na server, který už, ve kterém už dvě minuty už střílí, jo, po sobě, to nevadí, tak nějak to dokážem, musím najít, prostě s tím Coltem se mi hodně dařilo, jako, nevím jestli teď, prostě, já nevím, a tam je jeden týpek, on se mi to většinou lagne, to je tím, že natáčí, oh, granát, shit, do po mě hodil granát. No jasně, já jsem se sám zabil. Paráda, co? Tak já... Oh, já jsem věděl, že tohle bude lepší. Než tamto. Co je tohleto za zbraň? To by mělo být ještě lepší, ne? Co se to seká? Hodně moc to seká, to nemám rád, to seká. Ježiši, zabij ho. Shit, mě se jak nedaří prostě. Já jich byl natáčím, já nevím proč, ale když vždycky chci natočit video, tak se mi to tak nedaří. Já nevím, čím to je. Když hraju vždycky, já jsem tady hrál přechou sám a byl jsem normálně druhý. A vlastně i první jsem byl, ale to bylo už včera. Prostě nechápu proč, ale... Já se pokusím nemluvit, možná, že... A vlastně to už ani nestínem. No minus jedna, proč minus jedna vlastně, protože jsme se zabili my? Takže on to dává minus, to jsem ani nevěděl. Ale teď už to vím. Nelaguj.
Ja skoro som ho zabil. Ešte mu zostali 100 životu, jo? Paráda. Paráda, opravdu. Ani neví, že sú tady. On ví, že po něm někdo střílel a neví, kde sú. To prostě... Proč do mě střílíš? I s tu tvou čepicou. Ještě mi to dělá nože. No, paráda. Mně se hodně nedaří, když natáčím. Možná, že se to rozjede teprve. Jo, to jsem měl štěstí, že jsem ho zabil. To bylo jenom štěstí. Co? Oh, tak to si jako to mě nemůžou zabít, protože ta zbraň je prostě dobrá. Jo, já uznám, to je ta dobrá. Ještě kdybych se do něho trefil, že jo? Jo, trefil jsem se do něho, dobré. Nemůžou mě tady, prostě nezabijete. Ne. No, měl tu zbraň, co jsem měl já. Překvapuje, že jako to je ta sama, že já jsem si změnil barvu teď, protože barva prostě to ne. Barva jako barva, ta nezlepší nic, za ní damage vůbec nic. Na barvě nezáleží. O, to bylo tak nějak zajímavé. Vypadá zajímavě, ale moc dobře, jako se to není. Jako zkusíme zastřít toho týpka, jestli to vezme něco. No, to jsme ani nestihli, ale komu to hodně sebralo. Takže možná, že je to opravdu dobrá, ale on je 53, on má P90. Tam myslím si, že to byla P90, nevím to jistě. No a 13 sekund, jako já se na to můžu vystrat, protože u nás to připojil na server, který trvá už jenom 4 minuty, ne 6. Takže to bychom nestihli jak tak. Ale nejsme poslední, to bym jistě. No a jsme 6. z 8. Možná tady jsou nějaké lamy, kteří to vůbec jako nedokážou. 72, 16, 53, 11, 8, 12. No tak jsou lepší než 59 a 12, jelikož 59 se určitě připojila zrovna. Zrovna tady byla připojena, když to už dávno, když už se měl blížit konec, takže to možná je proto. No, tu zase vezme 3 energie. No tak jo, jdem na to. Free to all. Free for all. No, už se načtí, neč prostě. Nevím, jestli to vlastně jde ta hra, to. No, to je jedno teď. Kdybych si stal to, ale to je prostě tady. Dobře, tak než si to načte zase tak. O, ačí se. Natáčím 8 minut, to si já ten prdel, to ani nevím, jestli natáčím. To jsem ani vůbec nevěděl, že natáčím tak brzy. Ne vlastně, protože jsem natáčil, protože ten multiplayer trvá 4 minuty plus načítání 4 minuty, takže to se tak asi může rovnat. Ona nás to zase zpátky teleportuje, no co říkám, jako to je hovadina, no mají, když nás to zpátky prdne. Tady jsme byli. No jako vždycky jako první zabijou mě, jak vždycky, to je jasné. Cash na to půjdu s Coltem tady. Budu vyzabíjat, i když je vylepšený jako... Když má tlumič, to nechápu, že no. Ako zvětšili jsme si zásobník, takže tam nemáme 10 kulek, ale 11, jako nic moc, jako že to změnilo jenom jednu kulku, ale lepší než nic. A kde jsou všichni najednou? 6 minut, no. Teď je to teprve dobré, když to trvá 6 minut. Mně se jak nedaří, prostě to je tím, že natáčím, opravdu. Určitě je to tím, že natáčím, protože já většinou, když...
Já většinou, když natáčím, tak jenom hraju jen tak random, takže vlastně ani nevnímám vůbec tu hru a prostě tolik nevnímám, takže mě většinou zabíjel, takže... Ale pojď sem. Tak tady ještě hodím mu jeden granát. Vůbec to nezabilo. Když mě někdo zabil ze zadu z brokovnicu. Dobré. Já vůbec to. To je vlastně no. To byla moje zbraň ještě pořád. Tady ležela. A tu už já mám dávno v Yes. Aspoň někoho, aspoň někdo tady neumí ovládat taky tu hru a to. Slyším už tady nějaké výbuchy, takže čekám, že tady někdo bude. A nikdo nikde. Zajímavé, že vždycky se všichni někam schovají, prostě potom, když tam půjdu, prostě tak hned z roha na mě zaútočí, hned z roha, no mé tady, to si pamatuju, že hodně mě zabili tady, když jsem šel, to mě hodněkrát zabili lidi. Šídaj se nemůžem trefit. O co? Shit, co to bylo jako? No, je na to moje kašlu. Prostě to neumím střílet. Se prostě nezoustředím teď pořádně. Co to je to za zbraň, neznám. To jsem ještě vůbec neměl. No, i z toho tu se jako nedokážu nic. Nechápu, teď se mi prostě nedaří, to je tím prostě, že natáčím a prostě se prostě když se nenatáčí, tak je to líp, nevím, buď je to tím, že natáčím, nebo já nevím, či opravdu. Nebo mi to prostě teď nejde. No, jsou tam lidi, někteří tam by tak proletí, ale že bych ještě někoho trefil, tak to asi ne. Kdybych se mohl někam zakempit a tady prostě třeba ze snajperku, kdybych nějakou měl, tak tady má střílet, třeba s tady má úplně. Aha, tady někdo za mnou. Ha, to jsem mě ani nevšiml, jo? Co má za zbraň? To je úplně zajímavě. No a někdo mě právě že zabije tady s nožem. A jeho už taky někdo zabil, ha. To má za to teda potvora. Se dostaneš. Prosím, zabij se. To řídí o mě jako brokovnicu blbou. A já tady... Na to seru, no mé, na to seru. Nevím, čím to je, že se mi nějak nedaří. Nevím. Ježiš, tady někdo okolo mě proletěl. Tak ho dáme, ne? Dáme ho, ne, tak ho nedáme, no. Kdybych mu tam hodil granát, tak to by zabilo i mě, takže to by byla bez tak taková nevýhoda.
když budu sem a tady někoho možná uvidím a zastřelím, že tady hodně lidí kempí tady. No překvapivě. Překvapivě tady někdo je. No překvapivě mě ale zabil ten idiot blbý. Idiot jeden blbý. Jako 2 kily za celou hru, to si jatého prdel, ne, se mně úplně. Hmm, 18 sekund, to je moje seru. To tam hodím granát. Pic, nikdo to nezabije, dobře. Tej hádají, co? To jsem zabil jenom jednoho. Hm. Dobře, jsou poslední, dobře, děkuju. Jsem získal 5 diamondů. Ještě mi zbývá trocha a potom... No, ještě mi zbývá, no. Tak vezmete mi ty 3 energie. Za 16 sekund, takže dám ještě jednu hru a ukončím to, prostě já na to nemám. Možná, že se mi teď bude dařit, to já to opravdu jako nevím. A tady musím volit mapu. No tak někdo zvolil jiný, ale prostě tady si můžu vybrat, jakou chcem na mapu, to asi takové. Pojď sem, tak. Poslední a končím, protože já už na to nemám nervy. Prostě když si to hraju normálně sám, tak mi to docela jde, ale prostě když natáčím, prostě nejde. Načti se. Jdem na to, protože mě to už nebaví, tak dáme poslední kolo. Zase ta stejná trať, proč si vybíráte tu hovadinu? Prostě tady je trať na hovno. Na hovno, co jste to vybrali za trať, vlastně oni hlasovali a mohli si, já nevím, ano, se vždycky tady hlasuje, kdo chce, já jsem tam mohl taky hlasovat, ale jelikož jsem to nehlasoval, takže a tohle tu trať bych tam určitě nedal, protože tahle ta trať je na hovno, nechápu, kdo to vybírá. Hodil se to někam. Někam, kde nikdo není, pohodka. A tady určitě někdo bude kempy, tak ho doděláme, ne? Tady, já vím, že hodně lidí tady kempy. Nikdo tady není? Zajímavé, jako. Ta se ani do něho nemůžu trefit, on je tak rychlý, že se ani do něho netrefí. A malem bych to stihnul. Shit! Do prdele, kurňa, už mě, jako já jako první vždycky zemřu. V každé mapě, prostě jako první, já vždycky mě killnu zrovna mě. Tady doufám, že tady bude ten idiot, já mu to hezky uplatím, jako. Nekempí tady? Ne, tak tady nekempí, on si nešel pro mu zbraň. Si to ještě pořadu tady mám, takže on si nešel pro zbraň. Že on se ho nesebral. Zase na to mé seru. Dobře, vypínám to video, konec. Prostě na to nemám. Tak mi to šlo a teď mi to nejde. Co to je za hovadinu, jako?
No jasně, zase mě zabije, no na to kašlu, já jenom teď ukončím. Dobře, takže já nevím, já bych to asi tady už ukončil, protože já na to nemám, takže pokud se to líbilo, dejte like. A odběr, no konečně jsme ho zabili. A vy se mějte a zatím čus.